Filmoví nadšenci všeho druhu, připravte se na pořádnou jízdu s Noémovou archou, které velí samotný Russell Crowe, a dále na Toma Hiddlestona ve filmu Přežijí jen milenci. Tyto dva filmy jsou totiž nyní v kinech a s námi zjistíte, jestli za to opravdu stojí. Takže ve čtvrtek večer si hoďte relax s filmovými novinkami.